Zdravím všechny, tady je Rikitán a vítejte zpátky u Might and Magic 6. Naposledy jsem skončil, když jsem dorazil do města Krixpier. Podařilo se mi získat vlastně v pevnosti démonů důležitou zprávu. Doufám, že to teda bude stačit, protože nevím, jestli mám na to, abych to tam všechno zabil. A teďka mě zajímá, co můžu tady dělat dál. Našel jsem poustevníka tadyhle v horách, jestli můžete vidět moji myš, a to asi tak to nejjednodušší, co můžu v této oblasti udělat, že se podívám, kam vede tahle cesta. Do Blackshire, tam bych docela potřeboval, vlastně prvně se podívám, jestli náš kočár nás někam dostane, nedostane. Tak tam si zkusíme jít pěšky do Blackshire, tam taky myslím potřebuju jít. Když se podíváme na úkoly, tak potřebuji najít štít Lorda Kilburna. Zachraňte dámu. Já neudělal jsem tenhle úkol. Mám pocit, to jsem udělal, ne? No, to uvidím. Zajměte. Jo, musím najít prince zlodějovka. Mám pocit, že ten vím, kde je. Takže to taky potom. Jo, musím prohledat lidi. Hodně času, to je na deal, to je na deal. Tohle doufám, že ta zpráva vám bude stačit, takže se musím dostat do... Takže jak se ta oblast už jmenuje, jsem teďka úplně zapomněl. Je to svobodný přístav asi. Porazte vojevu, se to asi taky bude těžší. Ukončte zimu, to si musíme odevzdat úkol. Taky na deal. Tady bych musel do močálu prokletých, neboli do Darkmooru. Jdete útokem výzvu. Jo, do mistu bych mohl jít. To ne, tam jsou minotauři. To bych taky mohl, ale to je taky v Darkmooru. V Darkmooru nebo v ne, v zátoka pašeráku. Zátoka pašeráku, ale... No, nevím, tam se teďka nemůžu dostat. A tohle zatím taky nic, takže... Jsem to asi už ukládal. Podíváme se semka. A jsem hnedka u cirkusu. Nic nevidím blízko nás. Se proletíme. Podíváme se do cirkusu, jestli nic. Proletíme nějak oblast. A jsou bylinky na ty kašlo. A u něco po mně lítá. Vypadá to, že tady je město. To je nějaký pasr. Nazdar. Vyjednavač nechci. Co je tam, ale? Šrajna. Chrám. Magický. Ok, vypadá to chrám magie. Se podíváme do města. Podkovy, hodí se. Kam nás dostane kočár? Někam. Tady je hospoda. Šlechneme si drby. Ostrova, jestli to neznám. Prázdné flašky se vždycky hodí. Mám bych začít nakupovat nějaké boty. To by toto.
Máme nějakou výbavu. Co je vůbec tady v té fontáně? 50 many se hodí. Banka nic. Prázdný. Herkules. To je nějaký meč. Tady jsou nějaký baráky. Greetings and salutations. Super černé magie. Nemám na to dovednosti body. How are you? Gilda světla, tam chci. Hi. Gilda Timothy, to už jsem. Co je tady? How are you? Sto. Úkol. Dobrá voda. Tam jsem teďka byl. O dračích písku. Očela prokletých, to je jednoduchý. Pirátská zátoka. To je taky jednoduchý. Až na tady tyhle dva. Sašky najdete v truhle venku. Aha. Co ty sašky? Greetings. Kartografa nechci. Tak jdem projít baráky naproti. How are you? Pleased to meet you. How about some training? Máme. Fajn. Pleased to meet you. Úkol. Vlačí prokletí. O! Oh. Dopoledne, odpoledne. Might, the magic of good. Takže podíváme se semka. Zničení nemrtvého. Těžko říct, protože jiný nevíš, co oni si začarují za dobré kouzlo. Jestli si vůbec čarují, to ani nevím. Slyším. Tady to všechno je k ničemu. Tady není ten den ochrany, nebo to, co bych hledal. Gilda temnoty otevřená. Mistr Pacátu. Síla. 8 úroveň. Bude chvilku trvat. Mistr meče. A, okay. Super. Tak jsem. Mistr meče, možná držet meč v levé ruce. Já mám obou ručák. Víš, ten by se dala prodat, až když najdu dvě jednoručky, tak... Kde tu byl kovář? Ten má zrovna. Štěpy. Hello. Well, greetings. Mr. Portal. How are you? Jste obrany štítem.
tady hřiště jedno. Nechrám. To se napiju raději. O, něco vidím. Co to je? O, kolaci. Rychlý. A zdrh ten poslední. Tady jsem byl, úkol. Co je to furt ten hvězdný ostrov, to neznám. Ještě tam jsou medúzy. Super. Co je to tady? Určitě doupě, taky nevím, jestli se mi furt chce, ale co tamhle vidím modrýho na mapě tímhle směrem. Oh. Moc. Stojí tolik many. Holy crap. Vůbec nelíbí. Jak jsou vůbec rychlí ti vlkodlaci. Celá dost. Bezpeč. Oh, tady jsou dva. Ale... Můžu s ním do chrámu. Třeba po tisíce. Poprvé na posad. Podařilo se mi je trochu rozdělit. Doufám, že smrt se nebude opakovat. Taky jsou silně okolovací. Rozbili mu něco? Jasně, že mu něco rozbili, proto mu dávají takovou čočku. Co to je za helma? Asi to odolný uspání. Ty nechceme, aby si spala. Tak, zabijem ty menší. Yeah.
mě spadlo. Fuck. Si dělaj prda. Seriously? Bylo divný. Je to tak. Já myslím, že on byl onemocněn, ale vykryl to tím plášťem, co stalo. Teďka bych šel zase do toho chrámu oživit, jenže tam ještě ustalo koloko. Kudy to jde? Tak. May we be of service? Live long and may we be of service? To zlaťáku jenom za. Live long and prosper. Fuck, GTFO. Alright. Tak, co to šici? Ty okladlaci jsou nepříjemný, to tam nepůjdu do té vlčí doupě, ty jestli tady nezabiju pár tady těch malých, tak... Já jsem slabý, kde se mám nalevelit, to je hrůza. Kolik jich tam ještě zbylo? Už mám jeden velký. To postřílím. Vidím dobře nějakou druhu? Jsem. Má rozbitý brnění. Fixed. To musíme s tebou něco udělat. Žíme. Ok. To bude chvilku trvat. Na tomu uhnul, vaši si umřeli, ne, děkuji. Pasti má 40, to nestačí, to je tak velká past. Kdyby aspoň všichni neumřeli. No, třeba takhle to přežiju. Takhle se to dá. Ok, co tu máme? Dobro, to jsou nějaký dobrý boty. K ničemu. Černá magie. Nějaký dobrý look. Štítlo do Kilburna. Super. Lepší než to co mám. No, tohle se musí identifikovat. Toxický mel. Slové prokletí. Dobrá.
teďka si nepamatuju, jestli ještě v Blackshireu jsou nějaké zajímavé věci. A teďka se budu vychrápat, protože nemám. Jako, mohlo bych to udělat jakože. Jak tuhle hru, dá se říct, zrychlit v podobě in-game času. Že jo, tak můžu si napít studny, že jo, to protože to dává manu. Ale zase. Počka, to je nějaká studna. Štěstí dočasně. Chci vychrápat, můžu jít někam. Nemůžu. Co je vůbec za počasí? Počasí. Je první den nějakého měsíce, takže... První věc udělám je ta, jestli třeba... Tady tohle to nefunguje. Ne. Musím se podívat do té pouště. Jen tak. Hádám, že tam bude určitě něco nepříjemného. Já třeba tamhle ty ještěrky, ale... Au. Nějaký poklad. Dobrý, vyhnul jsem se. Jdem zkoušet. Se mi to podařilo vyhnout. Dobrá, bereme. Skvělá sekira. Nikdo nepoužívá. Dlouhý meč. No, jenom jedna ruča, malco malko. Uvidíme. O, to je hafa peněz. Dobrá. Si opustíme ještěrky. A tam jsou ještě nějaké víry. Nevidím nic, má nějaký barák. Hospoda. Bon appetit. Cesta dolů, tak tamhle to nemám. Jsou to nějaké truhly vaší, které bych mohl vyčarovat. Jenom spousta elementálů. Nevidím tu ani nic jako... Bylo užitečné, jsem mě trošku lák, tak si říkám, že tím nějak divným směrem. Třeba tady? Tamhle je něco. Oh, fuck. Vypražu se mi z toho vyhnout. Myslím, že tady tam byly jiné věci. To je jedno, bereme a zdrháme. Pěkný. Yes.
To dáme tobě. Oh. Rychlosti. Dáme tobě. Je to jednoruční meč. Že bych to dal zatím tobě. A schovám. Prodat. Fajn. A mě lítaj. Pojď něco. Ok, je to něco dalšího. Obelisk. Se mi zdá, že jsem něco jako v něm. Tak. Teďka zjistit, co je tamhle. Další druhá. Hádám, že to je pak všechno. Fajn. Musím se zase tomu vyhnout takhle. Pěkný štít. Se musím jenom jinak posadit. Budem penízky. Odolnost proti ohni. Dáme tobě. A podíváme se na druhou půlku. Nevím, jestli ta fontána funguje, když... by to zproletět. Chá, trefili jsme bleskovou ještěrku. Vlkodlecí blbý, vtf, počka. Teďka, dobře, že mě to napad, jak ještě dlouho můžu lítat. Co to tam je? Jenom omrknám, jestli to je jako normální léčící chrámba. Je. Bychom mohli využít. Asi. Tyjo, ta nemoc mě ale hodně štve. Můžu hodinu klidně teďka střílet všechny lokomotivy. Yeah.
One more up for the big guy. Budem chvilku střílet, omlouvám se za... Já co mluvím, prostě jenom střílíme okruhlaky. Jak jsme na tom s časem? Píš mě zajímá, co je tamhle to za budovu. Nebo jestli ta budova je vůbec nějak důležitá. Já bych znova nahodit letání. A je vůbec cenu střílet tam ty. Se začnou zdrhat kašlování. Dokážu je postřílet. Fuck. Vzduchu, démon prachu, tornádo. Jsme celá blízko. Dělám zkoušku, jestli s nima můžu bojovat na blízko. Ty mě teda nezabijou. Si tam zníje. Budem se vléčit. A podíváme se, co to tady je. Chrám Harda. Doesn't look like a place I'd want to be. Čau. Haló. A počkat, chrám háda ty zvuky. Říkej mi, tady jsou ty medúzy. Oh.
chtěl zabít se vláka. Tak. Pryč. Tak. Mlátíme. Třeba po jednom, jo? Třeba po jednom to nebude, tak... Budu dávat tyhle pecky. Akorát se bojím, že mají nějaký... speciální schopnosti. Něco rozbitýho? Nemají. To jsem to našel. Ruka, roje, prodá se. Ok, truhla. Safe. Akorát se mi to asi šlo navleze. Dáme něco tobě. It worked. Success. Necháme nějaké lahvičky, tak to taky naplníme. Success. It worked. Success. Moc věcí. It worked. Success. Trošku ušoupneme. Tak. Nechám ho nechat. Co je dál? Jsem nechtěl, omlouvám se. Kované, promiň. Nechtěli jste se mnou mluvit. Takový divný pocit o tomhle místě. A fotruha tu je. A nezamčených. A taky vypadá, jako bych v nich teda nic moc lootu nebylo. Prodat, to můžu nechat. Stejný s tímto. K něčemu. Jsou nějaký slabý ruty. What the hell? Co mi zrovna obralo skoro všechno. Oh, hello. Holy. Zlatý drak. Dobrý den. Už ho.
dva. Tak. Tak. Tak s ním můžu bojovat bez toho, aby mě... Tak. Si vedem hodně často, že říkám fuck, ale... Musí být možnost, jak ho puknout, abych ho zabil v takové místnosti. Jak to jít sem připlácnu té úzdi? Kašlu na to. Tohle musím přeskakovat. A tohle už zapostěný je najednou. Tyjo, tohle hra si s nimi dělá dobrý den. A tohle není zase. Co může prodat za víc? Tohle je zapostěný, co tam musí být něco dobrýho. Opa, všichni umírají. Musím mu vylepšit v pasti, to je hru za tady toto. Fakt. Co v tom je? Tam nic důležitého není. No, to je lepší. Kraviny. Body zdraví, jedna to ani nemá cenu si dávat. Ale já jsem zapomněl. No, už. Co ty seš? 16 plus 5. Není místo. Chtěl to vyhodit kamen. A je to asi lepší. Tam jsou další meduzy nebo co? What? What the? Jste vzala tolik těch medus. A zase mám dobrý místo, kde když nestojí tamhle vzadu. Já nesmí vylézt nahoru, ale... Zůstaň to tamhle dole. Nahodí znova kůže. Ty a ty... Mindblasty nebo co po mně, že mě tak nevadí. No to spíš zní jako zran. A nebo mindblast. Tak zkusíme zakrojit i tam. Jo. Já bych chtěl zabít toho zlatého draka nějak, jakže. Jak? Napadá mě. Musí být možnost jak ho pouknout, aby mi nic nedělal. Jenže tam furt po mně vystřeluje tam ta kravina, tak je to docela těžký. A. Už jsem si nedával chvilku pozor. Si říkám, co je špatně, že ještě žijou.
jenom ta Legorgona tady. What the? Co ty jsi neudělal? Sorry bro. Dobrá, díka, jak se dostat přes tohleto. Jo, tak to je tam ta dolní plošina, takže musím přeskočit nějaký. Hop. Ne. Se nedá přes ní dostat. Tak. Mám dostat. Takhle. Holy. Krap. To lepší ho postavit. Tohle lepší prostor. Oh, krap, mám od kamenění. Skameněvý. Mám ochromení. Ne skamenění. Nebo odkamenění má ten, co byl skameněný zrovna. A celá jim dává. Se nestane něco špatného. Au. Než by se mi to tady úplně líbilo. Jo, třeba tady toto zrovna. No nemám. To nezjistím, jestli tady mám svitek od kameně nikdyž. Od strany ochromení, to je všechno. Zatím to nějak zvládám. Zkusím se rovnou do lepších prostorů. Nope. Toto nejsou lepší prostory. Musíme vždycky povytahat semka. Mám se, tady bude asi dlouhý zabíjení medus. Co teď dělám, jestli tady bude, mám nějaký úkol. A. Zachránit nějakého posrost tady z tohoto chrámu. Budeme držet Ačko a jedeme. Naštěstí teda vlastně můžu jít kdykoliv zpátky a vyléčit se. Takže tady mám času dost na to, abych se pokusil pozabít všechny meduzy. Třeba bude i Hafo Expo z nich, jak jsem na tom.
přes 250 tisíc. Je to zabíjena. Chybí mi pochodu. A tačku světla, nice. Ucho. A to ještě zbytek vydrží. Abych pozabil aspoň tyhle ty. Doufám, že je pozabím. Bude těžký to přeskočit. Tam vypadá. Dávám za tolik, kolik bych chtěl, a to abych je zabil, to snad bude stačit. Druhá. Takhle se nějaká podezřela. Tak umře. Musíme truhly, jestli mě zase budou zabíjet, tak... Lloydův maják, to se hodí, nemusím kupovat. Kroužkové, to dáme tobě, to budeme raz. Pryč s touhle kravinou, zlaté brnčo, zlatý štít, zlatá helma. Ty se máš. Maják. To je boží, to se hodí. A chtělo by to za... Chtělo by to mistra, takhle to mám na 4 dny. Což je skoro k ničem. Hey, you over there. Okay, našli jsme toho pasra. Aha. Rychlost, to uvidíme. Yes. Prodat. Yes. Prodat. Ah. Saky prodat. To můžu nechat. Jsi na tom ty zelenou. Budeš rychlejší. I don't know. Ty, proč mám sebe tolik? I don't know. Tolik věcí. I don't know. Poty, co nezná. I don't know. To potřebuji identifikovat. Počnám. Nic. Aha. Boty, ty žádný nemáš. Aha. Plášť 7. Ka. Yes. Štěstí. I really wish I could help. Fixed. Štěstí jsme dávali tobě. Ty a ten má už afo štěstí jako v základu. Yes. Čemu? A štěstí tady další. Tak jo. A také lucky. Tak jo, asi všechno. Thank you.
Také další věc je ta, že můžu vytáhat tyhle meduzy. What the fuck? Tyhle bych mohl i dát normálně. Snad. Ty jednoduchý jsou jakože, no, ty nejslabší, dá se říct, jsou v pohodě. Ale, fuh. Natušel jsem, že taky budu skamenit, ale to mělo být logicky asi. Když nevím, jestli to k čemu pomáhá. Tak, láka další. To za mnou. Ne tam, za mnou. Se mi nelíbí.